Jo, půjdu se podívat z balkonku, já ti zamávám. A ne, počkej, co mám dělat, počkej, tady se nemůžu schovat, tady co tady nějaký skrytý místo, safe nebo něco, honem do tady do šatny, tady to taky nejde, kde? Jo, už tam budu. Honem do šatny. Tak, jdu na balkónek. Ale ne, já tady ještě musím přežít pár dní. Ty kráso, to za chvilku bude být 200 tisíc ten song, to snad není možný, no ty kráso, to není možný. Džunglí, stop, tady těch her. Mami, vůbec, jaký her, já tady poslouchám svůj song, který bude mít už skoro 200 tisíc. Džunglí, nevytahuj se a já ti musím říct důležitou novinu. No mami, já se docela bojím, co mi teďka řekneš, tyjo, protože, co, rozflakla z auto, že? Ne, zkus hádat ještě jednou. Máš kufr, takže tam máš náhradní díly do auta, který jsi rozsekala. Ne, dám ti poslední šanci. Já nevím, jedeme na dovolenou. Skoro, džunglí. Počkat, jak skoro? Já jedu na dovolenou, džunglí. Počkej, proč nejedu a já? No, džunglí však říkal, že jsi velký kluk, že už se osamostatníš a tak prostě jsem se tak jako zbalila a jedu. Počkej, mami, počkat, ona neví, ona minule vlastně usla, když jsem jí vysvětloval, že jsme se s Josefinkou rozešli. Ale ne. No, mami, a kde budu jo, takhle, mami, jo, chápu, ty chceš, abych ti to tady pohlídal. Džunglí, tak jsem to nemyslel, já to tady zamču a bude to tady zamčený, prostě nikdo se sem nedostane. Ajej, počkat, já jsem si myslel, že budu mít jako barák sám pro sebe a ona... Mami, počkej, ty už jako jedeš? No jasně, džunglí, vyrážíme, kde jsem zase hodila to auto. No mami, takže já ti to tady teda oholídám, jo? No jo, džunglí, to jsi mě připomněl, musím zamknout. Tak, tady mám svoj... Mami, nepřijde ti něco divného? Já jsem asi nějaká zmatená, jak to, že to auto je fialový, džunglí? Mami, já se teďka otočím a to auto bude růžový, jo? No, je růžový, dobrý. No, džunglí, takže já jsem zbalená a můžu vyrazit. Mami, ty jsi tady zamkla. Mami, proč nasedáš, mami? Džunglí, měj se! Mami, počkej! Pozdravuj Josefínku, mějte se hezky! Mami, počkej, nikam nejezdí! Počkej, mami! No to snad nemyslí vážně, počkej! Ne, to ona určitě myslela ze srandy a nechala mi tady někde otevřeno, to snad není možný, tak ona zamknula hlavní dveře. Co já teďka budu dělat, teď? Já jsem jí asi měl říct, že jsme se s Josefínkou rozešli, tak počkat, jako ona určitě nechala tady, ona ví, že tady znám jako tady ty parkoury. Ne, počkat, to je taky zavřený! Mami, počkat, ona mě tady jako fakt nechala, co budu dělat teďka, takže já jsem tady zavřenej. Pane bože, to snad ne, pro pána krále, co já teďka budu dělat, ne, tak já vyskočím tady. Tak jo, musím si teďka dát všech pět dohromady a musím to promyslet, co budu vlastně teďka dělat, ok? Jedna možnost mě napadla, rozbít ty dveře, ale to nerozbiju, protože mamka tam má alarm, tak jo. Jo, pohoda, prostě si půjdu lehnout někde tady na ulici, všechno nemůže být tak hrozný, prostě na ulici v popelnici u zastávky, to bude úplná pohoda. Ježišpare, tak tohle je na prd, tady rozhodně spát nebudu. Ježišmarja, mamka mi ani neřekla, na jak dlouho letí. Jo, to bude určitě tak třeba na 2-3 dny, mamka jako zase tak dlouho tady nevydrží. Tyjo, aspoň kdybych mohl přespat u ní v autě, ale... Ne, ona má prostě zamčeno. OK, plán B. Prostě budu muset jít k Josefince a tam nějak to s ní asi jako dá dohromady aspoň na těch pár dní a doufám, že bude úplně v pohodě a ona bude hodná. Tuhle noc tady ještě nějak přečkám a pak vydržím 2 dny u Josefinky a bude to úplně v pohodě. No, tak já si myslím, že to bude v pohodě, prostě Josefinka určitě to všechno pochopí, všech jsme se rozešli v dobrém. Ona je taková docela chápavá. Nebo počkat, jak jsme se vlastně rozešli? Ježišmarja, to co? Co to nebude? Proč tě takhle vyžducháváš toto? Vypadni, tak jo, teďka zamykám a vystřel. Tohle je všechno, co jsi tady nechal, já zamykám. Počkat, ne, Josefínko! Vybral jsi s mámou, takže nazdar, měj se pěkně. Ježiš, ne, já jsem teďka sám, co mám dělat, nechal jsem si tady všechny věci. Jungle si zase bezdomovec. No, tak...
asi plán B, budu se tam muset vkrást, jo, ona je teďka v té hlavní síni, tak dobře, tak já se tady budu muset nějak rychle vkrást, doufám, že se mi to podaří a budu se tady muset jako lehce ubytovat. Tyjo, tohle nejde, jak se tam dostanu, nedá se tady dostat někde přes kopec, prostě se tady musím nějak vkrást, tyjo, tady počkat, že by to tady šlo takhle, oh yes, trošku jsem to tady občůrnul a jsem tady, ok, co tady, oh, to má zamčený, to nevadí, ale vím, že je tady někde sklůzavečka, to je docela vysoko, no to nevadí, protože si myslím, že když se zmůže bříček. OK, jungle skrytých míst champion si vždycky umí poradit a tohle si myslím, že je úplně perfektní, takže skočím semka. Prostě se po té skluzovce musím dostat nahoru a doufám, že bude mít otevřený dveře od balkónu. Jestli bude mít otevřený ty dveře od balkónu, tak mi to projde. No teda doufám, že se mě hlavně nevšimne, tyjo, tak teďka tady hlavně nějak vyskočit šikovně. Počkat, tohle se mi asi nepodaří, tohle bude dost těžký se tady nějak takhle vkrást, ty krásu, no dobře, čekal jsem, že to bude jednodušší, teda, já nevím, jako jsem dobrý na skrytá místa, ale loupežník prostě a jednoduše nejsem, počkat, oh, tak teďka se mi podařilo docela dobrý hekos. Já to tady vezmu přes plot, hlavně ať mě teďka nevidí Josefinka, to by bylo docela hustý, kdyby šel teďka tady. A hlavně drž rovnováhu, hlavně drž ro... Ježišmarja, ona je tam. Ježišmarja, nedívej se, džunglesi, nedívej se, co teďka Josefinka dělá, pane bože, nedívej se, tak jo, teďka budu muset trošku jako tady vyskočit nahoru, tak dobrý, yes, jsem na střeše, paráda, to jsem teda nevěděl, že to bude až takhle složitý, ale doufám, že se mi to teda podaří, dobrý, tak. Tak jo, teďka už jenom to, jo dobrý, tady to je takhle hezky pospojovaný, já jsem prostě skrytých míst šampion, paráda, tak jo, tak já teďka už jenom musím najít ten balkec, já se tady dokonce můžu dostat už úplně nahoru, jsem úplně nahoře, tady je celý Brookhaven, a teďka jenom aby, yes, ona má otevřeno. Paráda. Tak jo, teďka budu muset se extrémně plížit a budu si muset najít někde místo, kde přespím. Paráda. Tak jo, hlavně tiše, ať mě Josefinka nevidí. Kde je, dobrý, zatím jako pohoda. Teda docela jsem jako vystrašený. Budu si muset prostě najít nějaký místo, kde můžu přespat, ale fakt jako nevím kde, protože to jo, ona může být kdekoliv. Počkat, co kdybych se schoval tady, dobrý, tak. Dobrý, tak já půjdu, ach jo, tak já půjdu ještě tady takhle dál a... počkat, ona jde, ona... Pane bože, tak tohle bylo dost těsný, tak jo, pokračuju, teďka bych měl trošku zrychlit, doufám, že si mě nevšimne. Dobrý. Tyjo, někde si tady prostě musím najít místo, kde bych mohl přespat, ten barák je prostě celý křivej. Je tady hodně záchodu, ale mě se jako na záchodě spát nechce. Tady je docela jako dobrý skrytý místo. Tady si myslím, že když si vždycky schrupnu, tak se jako Josefinka ničeho nevšimne. Takže tady si asi ustelu a tady to dneska. Tak tohle bylo dost těsný. Já nevím, kde Josefinka teďka je, ale musím se teď dost kryt. Takže tohle upeču, když jsem tady sama, jungle si mě neotravuje. Pane bože, tak dobrý. Dnešek prostě zakempím tady a budu prostě spát a já si myslím, že stejně zítra bába už přijde, takže. Tak tohle bylo dost těsný teďka. No nic, já jdu spát. To bylo ráno, ježišmarja, teďka tam Josefinka teda, počkej, kde je, teďka někam utekla, tak jo, tak doufám, že mě nevidí, abych si chtěl udělat takovou jako ranní snídaní bych si udělal, ona zase jde, pane bože, tohle je tak komplikovaný, já bych tak strašně byl rád, kdybych byl prostě u mamči, ne, já musím tady, kde zase je, tak dobrý, teď si myslím, že tu snídaňku stihnu, okamžitě, ale dělej, si tady vař tu snídaní, teda to je paráda dneska. Ach, jdu se teďka asi. No, ona tady má Josefinka bazének, tak já. No, copa, jo, jasný, že se stavím. Jo. Už tam jedu, paráda. Úplně v pohodě, jo. Dobře, já jsem. Hnedka jsem tam, jdu si pro auto a už valím. Čau. Tak jo, mám barák úplně pro sebe, no paráda. Teďka jenom musím zkontrolovat, jestli odjela. Auto tady nemá, tak paráda. Tak jo. Luxus, tak jo, teď si udělám to, co jsem dělal vždycky každé ráno, když jsem tady bydlel a musím si to klasicky zopakovat a to je co? Projet se z klůzavy jdu, dobrý, počkáte, já jsem říkal, že tady má bazén, ale ona tady bazén vlastně nemá, ona tady má výřivku, no jo, tak to nevadí, ježišmarja, to je paráda.
No jo, ježiši, no tak tohle je super, jo, tak teďka si užiju. No, výřivku mám za sebou a teďka si myslím, že bych se měl ještě jít jako lehce opláchnout a jít si na záchůdek, protože, ježiš, tohle, teďka mi tenhle bejvák prostě patří, co Josefinka, no teda to vůbec, teďka tenhle barák je můj, jdu si do koupelny, do té nejvyšší, protože tu mám nejradši a prostě jednoduše se tady vyčiluju, ježiš, asi pustím je vana, no jo, tak tohle mám rád. A to je paráda, ježiši. Oh, no jo, džunglesek prostě to má. No, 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 jasný, děkuju moc. Sakra, co to je? Co, počkej, ona je zpátky, ne. Jo, půjdu si podívat z balkonku, já ti zamávám. A ne, počkej, co mám dělat, počkej, tady se nemůžu schovat, tady nějaký skrytý místo, safe nebo něco, honem, jdu tady do šatny, tady to taky nejde, kde? Jo, už tam budu. Honem do šatny. Tak, jdu na balkónek. Ale ne, já tady ještě musím přežít pár dní. Tak jo, ahoj. Okamžitě běžím zpátky do toho, to je své skryté místnosti a musím přežít další den, ježišmarja, kde to je? Počkat, tady ne, honem, počkat, co kdybych prostě se někde jinde schoval, já už nevím, tady prostě, počkat, mám to. Tady, dneska přespím tady, takhle prostě slisovanej ve zdi, takhle tady teďka, ne, počkat. Tak, tady to hezky vyseju. No tak tohle je dost nebezpečný, jestli mě uvidí, tak mám průšvih, bude si myslet, že jsem se vkradla a bez tak na mě zavolá policajty, ne. Tak, tady to vyseju. Pane bože, tak tohle je těsný, tohle bylo dost těsný, kde je zase? Počkat. No jo, tak proto, prostě já jsem tady pořád platil ty energie a ona ani neumí prostě vypnout vodu, tak to je tím. Ach jo, no dobře, tak jo, kde je? Ne. Honem, tak dobrý. Já jdu spát, já to mám dneska plný zuby a zítra škola, já nevím, jak tady vydržím ve škole, jak se dostanu vlastně do školy. A jdu spát. Zase klasický ráno. Ježiš, já jsem tak zlámaný, kdy už ta máma přijede. Ach jo, tak snad by mi aspoň zavolala, ne, nebo něco. Jdu nachystat věci do školy. Ale ne, ježiš, já jsem ňouma, já jsem si vůbec neuvědomil, že dneska už je škola. Ale ne, jak já se dostanu do školy, protože jako Brookhaven škola je docela daleko. Tak jo, plán B. Dobře, musím se teďka vplížit tady tajně do té, jo, ještě že znám ty skryté místnosti. A jo, já tady asi budu muset hupsnout. Tak tohle bylo dost těsný. Tak jo, schovám se prostě do kufru a doufám, že mě tam Josefinka zaveze. Jako, já si myslím, že to je docela dobrý plán. Tak jo, jdu do kufru. Ne. Tak jo, doufám, že u mě nebude vědět, prostě jsem tady takhle v autě. Da, to je parádička. Ach, to mě baví, tohle prostě bez džungl se, jsem tady hezky sama, jedu si, Teda jestli zjistí, že jsem v jejím autě, to bude průšvih. Pohulím si hudbu a bude to mě tak parádně, ježišmarja, škola volá, tak zaparkuju to tady, tak dobrý, škola, jo, pan zas budou spolužáci. Dobrý, doufám, že si toho nevšimla. Počkat, teďka jen tak vyběhla, málem si mě všimla, tak dobrý, já jdu do školy, prostě klasický den. No čau, džunglesi, co ty tady? Ahoj. Co děláš tady, ty prašivej mývale? No, promiň, jako já jdu do školy, ne, jako co je za problém? No nic, ale vystřel ty jeden šašku, už se spolu nebavíme. Tak kdybys věděl, že u tebe bydlím. No nic, jdu si prostě pro věci a nějak to tady přežiju a pak se musím zase vkrást do jeho auta, ještě dřív než ona pojede. No dobrý, tak zazvonilo, já se jdu okamžitě schovat do kufru a doufám, že mě teďka Josefinka zase vrátí do toho krásného jejího domečku, kde podle mě musím přežít ještě tak jeden den a bude všechno zase v pohodě. Počkat, ona už běží, dobrý. Ne, tak dobrý a jo. No a valím, jo, tak jako domů ještě nepojedu, když tady mám to svoje fáro. Ale ne, počkat, co to má zase za plány? No, tak, a teďka si dám samozřejmě každodenní rutinu. Počkat, co? No, to je hezky doleva, takhle. Počkat, co to má teďka v plánu, ježišmarja? Takže, dobrý, ježiši, teď jsem to tady skoro škrábla. Ježišmarja, to jede nějakou oklikou nebo něco. Kudy to jedeme, ježišmarja? Tady to
vezmu zkrátkou. Počkat, co to? Au, ježiš, au, au. Tak, au, no tak teď jsem to vzrušila, to auto. No jo, tak mám po autě zase, no. Ach jo, tak já, co by, kdybych tady trošku zabrejkovala. Dobrý, pohoda, já vím jak na to, ne, tak dobrý. Takže a zase jedeme, tak super. Tak jdu si dát klasickou modlitbu a bude to tak na 3 hodiny. Počkat, jako fakt na 3 hodiny? Co teďka mám dělat, ježišmarja? No tady ona to má kousek, tak tak to je paráda, tak to si zatím užiju, že jo? To je zatím můj prostě tady domeček a to bude nádhera, to bude taková paráda, takže já si teďka hezky vkradu tady zase zpátky dovnitř. Počkat, ona má zamčeno. Jak to, že máš zamčeno? Ona zamknula, to mě vůbec nedošlo. Jak já se teďka dostanu zase zpátky dovnitř? No to snad ne, počkej, tady má garáž. Jo, dobrý, parádička, tudy by to možná šlo. Doufám, že mi teďka nejde vidět zadek. Pane bože, doufám, že mi nejde vidět zadek. Teďka tady jak vylezu nahoru, tak jo, jsem zase tady. Já jsem už fakt strašně unavený, já si půjdu lehnout, doufám, že Josefince nebude, jo, ona tam ještě v kostele, já si tady lehnu a jenom na chviličku si tady zdřímnu, však Josefinka ještě to říkala 3 hodiny, to bude jenom chvilička, tohle, jo, tak. Ježišmarja. Tak jsem to nasťukla trošku. Počkej, co to bylo? Ne, já jsem usnul. Já nikdy nespím. Co teďka? Tak jo, konečně jsem doma ze školy. Pane bože, tohle není dobrý, tohle rozhodně není dobrý. Ona je určitě už v kuchyni a tam já teďka nemůžu. Kde se mám schovat? Ježišmarja, kde se mám schovat? Jestli Josefinka zjistí, že jsem tady. Ne, počkej. Musím najít okamžitě nový secret. Oh, dobrý. Tak jo, lehl jsem si tady za gauč. Doufám, že si mě Josefinka nevšimne. Tohle je normálně. Jo, to je paráda, konečně si můžu pít svoji kolečku, Jungles mi do toho nekecá, ten mývalas jeden, tak, no to je super, tak já si tady si sednu na gaučík, no. Ale ne, všechno se tady schovaný teďka, proč se nedíváš teďka na Netflix, vždycky když jsme spolu byli, tak se dívala na Netflix a já teďka co tady budu dělat? No, tak já to vidím na takovou 3 hodinovou četbu. No to snad ne, co tady teďka budu dělat? Tak jo, já tady zkusím prostě usnout a doufám, že se mi to podaří, protože dnešek prostě musím tady za gaučem přežít, no. Dneska je ale super den, protože Josefinka jela pryč, počkat, ještě si to radši zkontroluju. Ona jela s kamarádkou na nákupy, kde je, no jo, dneska mi to tady patří, dneska mi tady patří celý bejlák. Ježišmarja, tak tohle je každodenní rutina, prostě si dám wafle a budu tady chillovat. To je taková nádhera, prostě si tady konečně hospodařím a nekecá mi do toho žádná ženská, i když vlastně mi do toho nekecá, protože jsem byl celou dobu schovaný a ona mě neví. Ach jo, ještě že znám ty skrytý místa a sám se umím tady docela skrývat, aby mě tady prostě Josefinka nenašla. Ach jo, to je super. Ještě si odskočím na záchůdek a myslím si, že by to bylo docela dobrý, kdybych si tady udělal nějakou party nebo něco. No to je parádička dneska. Konečně mě Josefinka pustila na záchod, jo, protože já tady nemůžu, no. Já jsem si tady jenom něco zapomněla, hnedka budu dole, Aničko. Počkat, ona je zase zpátky, ne, já jsem si tady jel ty svoje věcičky a co teďka budu dělat? Přemýšlej, Jungle si přemýšlej, rychle přemýšlej. OK, plán B, tady je šatna, počkat, co Dobře. Co tady děláte? Nic, já jsem přece ta vaše nová paní na úklid, vy to nevíte. To teda nevím, cože? No rodiče vaše rodiče mě tady najmuli, že tady mám normálně vytírat, tak já jsem prostě tady, jsem tady nová paní uklízečka. Jo, no tak to tady pořádně vysmíčete, já jsem si tady jenom zapomněla mobil a já už zase teda valím. Jo, není problém, já jsem to tady jenom prostě potřebovala, no dobrý, už padla, tak v pohodě, ne, tak jsem to docela zachránil, paráda. Ještě že tak, protože jsem už vůbec nevěděl, co mám dělat a hlavně tohle oblečení úplně praská, tohle není na ty mý silný kladiva.
Tak jo, myslím si, že přespím tady poslední večer a doufám, že zítra už máma přijede. Mami, prosím, já už jsem úplně vyřízený. Prostě tohle už bylo 100 dní tady trápení a já už to, mami, yes, počka, kam zase jede, jo, dobrý, zas máma tady, neví. Džungli, au, jej, damane. Mami, konečně seš tady, maminko, pojď sem. Džungli, to auto je zase na dránc. Mami, kde zbyla takovou dobu? Džungli, tak se to trošku protáhlo, to snad nevadí, ne? Mami. Džungli, dívej se, ještě jsem si vzala kufr. No, to koukám. Džungli, pojď dovnitř. No mami, konečně, aha. Tak co, však to nevadí, že se to trošku protáhlo, ne? Však ty jsi byl s tou svojí přítelkyní, to jste aspoň měli takhle na sebe čas, že? No mami, jo, měli jsme na sebe čas, přesně tak. No, tak Džungli, povídej, jaký to bylo. No mami, ty povídej, jaký to bylo. No Džungli, budu takhle jezdit častěji, protože to byla taková paráda. Myslím si, že když takhle každý druhý týden odjedu na těch 100 dní, tak to bude úplně ideální. Mami, ne, mami, že to je teďka, mami teďka vtípek, že? Protože já to takhle nedám prostě, mami. Já jsem ti chyběla, že? No mami, chyběla vlastně dost, jako. Džungli, takhle budu jezdit častěji. No tak to teda, mami, ne! Toto video je u konce, bráško, ale nemusíš být smutný, protože jestli se ti líbí série Junglesových příhod, tak tady máš celý playlist. Playlist se všemi videí Junglesových příhod. Tady je když tak nějaké random videjko a tady je můj druhý kanál, kde také natáčím Roblox a budu rád, když to budeš odebírat a sledovat další Robloxový videjka. Zatím se měj, bráško.